Já jsem měl minulé dvou přednášku, tak teď budu mít troj přednášku, abych to... A ta třetí část bude o klíčení, takže tady jsem naklíčil mungo, tak si to prosím vás pošlete a můžete to ochutnat. Ono si to tam trochu nafouklo, takže prosím vás tu lžičku nevolizujte, aby to ostatní nemuseli po vás volizovat taky. Tak, takže nasypat do ruky. To můžeš si jenom nasypat z toho kelímku, ale ono je to tam dost prorostlý. Takže první část je o tomto. Já v krámku jsem potřeboval řešit to, že když se přesypávají ty potraviny, tak to dost dlouho trvá a zákazníci čekají. A ještě k tomu, když museli moje prodavačky vyhledávat zboží mandle uzené a psát tam mandle uzené, tak jsem potřeboval jednak, aby se to napípalo QR čtečkou a jednak, aby nemuseli opisovat ani tu váhu. Tady vidíte, že na váze je třeba 234 a oni to tam doteď museli psát ručně 234 gramů. Takže jsem hledal nějaký OCR řešení. Pokusy propojit to kabelem selhaly, protože k té váze sice má RS-232 port, ale není k tomu dokumentace. A kdybych si to nechal dělat na zakázku, tak protože to je obchodní váha, tak by to muselo být certifikovaný, jakože nešidíme zákazníky a stálo by to asi 60 tisíc. Takže to jsem řekl, to nechci. Takže jaký používám technologie na to OCR? Používám v Javě, mám rich klienta, který mě běží na tom starém notebooku, na kterým je zároveň pokladna v tom krámku a knihovnu OpenCV. Jinak ten kód toho rozpoznání, kdybyste potřebovali, tak je na GitHubu. A pojďme se podívat, co vlastně to je. Tady mám tu váhu, tady jsou na závitový tyče, je přidělená USB kamera, která se zpátky kouká na ten displej. Kolem toho je černý karton, aby jsem tam neměl odlesky na tý. Tady vidíte na notebooku, vidím tu váhu a rovnou se to. Byl docela problém, jak dostat, protože já tu pokladnu provozuji jako PrestaShop a jsem vlastně přistoupený na internetu, tak jsem řešil, jakým způsobem to tam dostat. Takže já jenom prostě si zavolám nějaký endpoint na tom PrestaShopu, tam si to uložím na disk. A když potom paní prodavačka pípne tím QR kódem, tak se to zároveň skočí na to správné zboží a potom se tam zároveň vyplní ta váha. Tak. A pojďme se podívat, jak je to udělané. Bylo potřeba vyřešit nějakým způsobem image preprocessing, takže tohle je ten obrázek, který mám. Zjednodušil jsem si to, že ten kropovací region jsem si tam nadefinoval sám, to nijak nedetikuju, takže mně z toho vyjde grayscale obrázek. To kropování je v OpenCV metoda submat a tohle je prostě nějaký čtvereček nebo obdélníček. Potom v další fázi já jsem potřeboval ty čísla srovnat, protože oni vidíte, že ten displej dává trochu šikmo a na tu metodu, kterou jsem zvolil, jsem je potřeboval srovnat. Takže to je perspective transformation a potom warp perspective. Řeknete 4 body na tom původním obrázku, 4 body na druhém. Hodí se to třeba taky, pokud vyfotíte nějaký dokument, který je vlastně v perspektivní transformaci a vy ho chcete OCR-kovat, tak ho tím můžete srovnat vlastně do pravouhlýho tvaru. V dalším kroku já jsem použil moje oblíbený K-means, protože tady vlastně mám obrázek, kde jsou stupně šedí a ty pixely na těch hranách by mě... Nebylo by úplně jasné, jestli patří do toho čísla nebo ne, takže ten K-means mě rozdělí ty pixely do dvou skupin, bílý a černý. Potom jsem to oříznul a nechal jsem tam jenom ty tvary těch číslic. Kdybych neudělal tu transformaci, tak třeba jsem měl problém se sedmičkou, protože sedmička měla tu čáru té nožičky šikmo a pak mě to vypadalo jako jiný písmenka. V tomhle obrázku najdu kontury. To znamená, tady najdu 4 kontury, vím, OK, mám správně 4 čísla a dostanu se na úroveň jedné cifry. A teď tam dělám takovejhle fígl. Já si do tohohle vezmu si, mám vlastně 7 segmentů a každý segment zjišťuju, jestli v tom obrázku je nebo není. A potom mám takovouhle matici, kde vím, že třeba osmička má všechny ty segmenty tam jsou tam přítomný, takže vím, že to je osmička. Takže to je tohle. To se mě ještě osvědčilo zakrýt tu kameru kartonem, protože jinak tam se
jsou odlesky od světel a vypadá to, jako kdyby tam svítil nějaký segment. Jak jsem říkal, přenáším to na server přes HTTP a přes závitový tyče přiděláte všechno všude a doporučuji, můžete si je nařezat, jak chcete. Takže to je moje první přednáška, čas mám dobrý ještě. Tak jdeme na druhou. Tady bych vám chtěl ukázat, jak to vlastně funguje. Já pustím zvuk, abyste to slyšeli. Takže já mám na tom nalepený takovýhle víčka, tak na víčkách ty čárový kódy a paní prodavačka to pípne. No, a když pípne něco jiného? No, tak takhle a zároveň to tam vyplní věc z té váhy a označí to. Teď nemám samozřejmě napojenou tu kameru, protože jsem sebou nechtěl dát váhu, takže to nic nevyplní. A příště, no. Jo. Takže, co by tady mohlo být pro vás zajímavý? Ty QR kódy jsou perfektní, protože ať už na spoustě věcí jsou, třeba když máte knížky v knihovně, tak tam QR kódy jsou, takže stačí si koupit tohle, já jsem to koupil na Okru za 500, k tomu za $3 na Deal Extreme ten kabel, protože tam byl jenom RS-232 a vlastně nic jiného nepotřebujete. A je to intuitivní používání, můžete interaktovat vlastně s tím reálným světem, v mém případě třeba s tou sklenicí těch čokolád. A ještě, co vlastně je skvělý, že vy si to můžete ještě trošku vylepšit, to uživatelské rozhraní, že když třeba paní prodavačka pípne a k tomu drží kontrol, tak místo, aby to skočilo na ten řádek, tak to otevře ve storu detail toho produktu a můžeme vám rovnou opravit popisek. Takže nemusí nikde nic vyhledávat a když zase zmáčkne alt, tak je to na něco jiného. A ještě to mám udělané tak, že ona sama si to může mapovat. To když tak, když zbyde čas, tak ukážu, jak se to mapování dělá. Že nemusí nikde nic dělat, ale jenom pípá a mačká enter. Tak, ukázalo se, že ne všechny formáty jsou vhodné. Některé se čtou blbě. Takže třeba tohleto je formát, který nedopadl úplně dobře. Natihl jsem ho hodně, složitě jsem to nalepil na všechny sklenice, abych zjistil, že sem tam se to nepřečte. Můžu ukázat, že teď zrovna se to přečetlo. Ježiš, teď jsem si tam pohnul s tou. Dobře, ale problém je v tom, že jednak jsem, aby se mě to dobře stříhalo, tak jsem si tam vytisknul ty čáry mezi, jako ty obdélníčky, kde to nastříhám, což byl hodně blbej nápad, protože ono to vypadá jako součást toho QR kódu. A taky jsem si tam nenechal dost místa. A taky vidíte, že ta hustota těch čárek je hodně hustá. Takže to souvisí i s tím, kolik do toho nacpete textu. Takže je dobrý tam dát třeba jenom 3 písmenka a ne 10. Takže nedat to jako třeba sklenice 25, ale třeba jenom S25, protože pak to bude, nebude to tak hustý a bude to líp čitelný. Je dobrý to přelepit izolepou, protože jak na to lidi šmatlají, tak by to za chvilku nebylo čitelné. Tak, to je tohle. Ano? No, já si myslím, že obecně, jasně, ty myslíš, že QR kód je to, no, vlastně, ano, čárový kód a do čárových kódů patří, to je jedno, chápu, terminologii možná nemám úplně správně. Tohle to je jenom 2D čtečka, to dělá čárku, jo? To nedělá, to nečte ten QR kód. No a co je dobrá praxe, vy do čeho se určitě nechcete dostat, že když vám dojdou štítky, tak nechcete vytisknout znova už nějaký, který už jste vytiskli, protože potřebujete, aby byly unikátní, takže někde na Google Drive je určitě dobrý si vést evidenci, už jsem tisk rozmezí od 0 do 700, třeba to jsem si vygeneroval do PDFka a vytiskl jsem z toho jenom půlku a dobrý generátor je na to tady to, tady ten barcode print doporučuju. Prostě tady si fláknete text a můžete vygenerovat třeba 50 stránek toho těch barcodů. No a teď se dostal, jo, ještě jsem vám chtěl ukázat, takže když já pípnu třeba tu...
citronela, tak to udělá tohle a když k tomu držím kontrol, tak on mě otevře to administrační rozhraní PrestaShopu a vleze mi na ten, samozřejmě, že budu přihlášený. A je to primárně e-shop, ale já jsem z toho udělal i pokladnu, protože jsem nechtěl platit pohodu a přišlo mě to, že prostě potřeboval jsem, aby to sledovalo sklad a když vlastně si někdo koupí, tak ona to tady nahází do toho, pak dá vložit vše. Já tu pak, on to hodí do košíku, udělá mi objednávku, sníží mi sklad a vlastně nemusel jsem platit žádný účetní systém nebo pokladní systém. Já vím, ale musíš si je koupit, že jo? Jo. No, takže takhle. A potom že jo, mě tady zároveň... No, musím to tam pak zrušit, aby mě to neodeslalo EET účetenku taky, že jo? Jo, a tady potom vidím, že jo, kolik zákazník taky vidí, kolik je skladem toho, takže... zjistí, jestli třeba má smysl si pro to přijít nebo ne. Tak má poslední, jak správno, snadno klíčit. Jo, ochutnáváte to, ochutná vám to? Jak to, já jsem myslel, že to bude kolovat, tak si to prosím vás posílám. Jo, tak jo, něco ubylo, tak dobrý. Jo, tak si to klidně pošlete. No, já si myslím, že pokud někdo jste někdy jako se zabývali myšlenkou nějakého postapokalyptického světa, tak bez klíčení, kdo neumí klíčit, ten jako by nebyl, protože co vám k tomu stačí? Stačí vám k tomu voda a vlastně máte zeleninu, zdroj enzymů během 2-3 dnů. To je prostě neuvěřitelné. A samozřejmě musíte mít nějakou čočku. Ale v porovnání s tím, když budete čekat, než vám vyroste mrkev, tak to je nesrovnatelné. Takže teď se to naučíme, jak to dělat. Tady vidíme, jak se vyvíjí váha klíčků. Tohle to jsou jednotlivý dny, jeden, první, druhý, třetí, čtvrtý. Začnete na 50 gramech a skončíte na 150 po čtvrtém dní. A pojďme se podívat, jak to vypadá. Takže tohle takhle vypadá v suchém stavu. Vidíte, že to je na dně toho květináče a postupně po těch jednotlivých dnech je to pak úplně skoro plný. No. S tím mungem jsem to trochu přehnal, takže mě to z toho vylejzá. Jo, to je skvělý. Takže, jaký je postup? Večer to dáte... Co? Jo. Večer je potřeba to namočit do vody. Ne do květináče, ale prostě do misky s vodou, aby se to nasáklo. Ráno? No. Co? Tohle to byla biočočka. Tohle bylo mungo. Jo, jo. To mám nejradši, to má nejlepší chuť, protože jsem to pro vás naklíčil. Ráno potom to přeleju do toho květináče a v tom květináči na dně ještě potřeba, aby tam byl ťoplík, aby vám to neproteklo tou dírkou v květináči. Ale ta dírka je tam důležitá, protože tím otejká přebytečná voda. A co já tam dávám, jestli víte, jak jsou navruty takový plastový krytky, na MFD nábytek se to používá, tak to má takový ideální tvar i rozměr, tak to tam dávám. A potom já to dám na odkapávač, na dřezu, abych potom, když do toho nalejvám vodu, abych s tím vůbec nemusel manipulovat, protože tou dírkou to akorát odteče do dřezu a ty semínka se propláchnou. Je dobrý zatížit ten květináč i s těma klíčkama vodou, sklenicí s vodou a viděl byste někdo proč? Že na ty klíčící semínka ještě je zatížím sklenicí vodmedu s vodou. Jo, oni totiž, jak se víc snaží, tak dělají ty klíčky tlustý a krátký, kdežto kdyby to tam nebylo, tak by to byly takový dlouhý nítě a vlastně by z toho moc nebylo. No a tohle to mám návod z vietnamského blogu a ještě můj upgrade je, že přesto přehazuju igeliťák, vlastně přesto převlíknu igeliťák, aby to drželo vlhkost. A stačí klidně jenom dvakrát denně přelejt vodou tak, aby ta hladina stoupla nad ty klíčky. Ten první den doporučuji opatrně, protože když to tam hrcnete, tak vám to, tak to přelejete a ta čočka vám vypadá ven na ten dřez. Ale jak už tam ty klíčky jsou jako zamotaný, tak už to je pak v pohodě. No a proč květináč? Protože existují různý klíčítka,
třeba plastový trojpatrový klíčítko, já jsem si ho koupil a nikdy se mi tohle to nestalo. To je prostě z jejich e-shopů. Co se mi stalo, že mě to v tom plesnivělo, že se mi ta voda třeba neprokapala dolů, jenom zůstala nahoře, protože se tam jsou takové dírky, které to má protejkat s takovýma krytkama a tam se to prostě ucpe těma semínkama a vlastně tohleto jsem potom dal na parapet krámku s tím, ať si to někdo veme zadarmo. Tohleto už mě přijde trochu funkčnější, ale stojí to nějaký 300 nebo kolik a zároveň musíte s tím manipulovat, že? Když do toho nalejete vodu, tak to musíte vzít, musíte tam chvilku nechat, pak to zase vylejvat a teď jako, nevím, no. Jako, když už bych si koupil něco komerčního, tak určitě ne tohle plastový, ale tohle to skleněný. No ale proč to dělat, když si můžete koupit květináč? Tenhle ten květináč, co jsem koupil, tak jsem koupil za 9 korun v Řempu, takže to je... Jo, a tady je důkaz, že je to porézní, že... Když se podíváme na ten zoom, jo, tak tady vidíte ty dírečky, kterýma to pouští tu vlhkost a pouští to vzduch. Jo. Tak jo, tak to je všechno, tak díky.